Co si asi myslí koně? Scarlett, já ti říkám, že dneska uteču. Jo, jasně, to si říkala i včera, předevčírem a v pondělí. Ale teď to myslím vážně. Koukej se na mě. Ach jo, Shaggy, co furt koušeš tu kliku? Můžeš mi to prosím tě vysvětlit? No, já bych ti to vysvětlila, ale pochybuju, že bys mi rozuměla. Ach jo. Tak to. Tak za chvilku si tě přijdu osedlat. Dobře, takže za 10 minut už bych měla mít hotová. OK. Nechtěla bych jet na výšku v takovém horku. Ale já na ní nepojedu. Já se dneska dostanu pryč. Jsem pryč. Mohla jsi mě vzít s sebou. Svoboda! Tak jo, Smarty. Teďka asi za chvilku si zajedeme asi na projížďku, jo? Jo, konečně se můžu projet. Počkat, Shaggy? Ale ne. Ale já jsem chtěl jet na výšku. Tak jo, pojď, jdeme teda, místo procházky půjdeme na parkour. Ne, na parkour ne. Tak pojď. Tak pojď, to skočíme. Ne, když jsem říkal, že parkour nebudu dělat, tak ho nebudu dělat. Ale no tak, dělej. Ach jo. Tak pojď. Nebudu ho dělat, už jsem ti to říkal. Smarty, no tak, musíme trénovat na závody. To mi je jedno, mě nějaké závody nezajímají. Au, Smarty. Tak půjdeme na dresuru tím pádem. Ne, jen to ne, prosím. Takže jdem. Tak jo, tohle bylo celé z mého videa. Doufám, že se těšíte na druhý part a zatím ahoj!